Servus lidi, mé jméno Nestor a vítám vás u prvního dílu z kampaně. Tak jdeme na to. Jo? Porazilo se dílko z vás zbytky havarované lodi. Teď přijde ta těžší část. Na lodi se nachází počítač, který potřebuješ pro svou kolonizační misi. Počítač ti umožní využívat pokročilé technologie a současně ti pomůže s mapováním planety. Špatná zpráva je, že nedaleko vraku lodi se nachází nepřátelská základna. No jasný, no. Tak nikdo to nemůže vyjít z toho. Tak, teď se to asi hryzne. A jsem zkušený, bude sranda aspoň. Zkušený hrát. Jo, průzkum je tu dokončen, jo. Jihovýchodně byl lokalizován vrak menší lodi. To je vaše základna tohle? Dobře, to bychom měli, jinak se lépe prozkoumat okolí. Slyší mě někdo? Naše týdní základna je pod útokem, potřebujeme posily. Takže nejsem jediný, kdo přežil. Já bych tu základnu co nejdříve najít. Naše poloha je, blábla, opakuje naše poloha je. Slyší mě někdo? Nevím se odpovědět pomocí uzelečky, ale nejde to, zřejmě je porouchaná. Měl si už dávno opravit. Vypočítal jsi, že to místo je více než 200 kilometrů daleko. Pěšky se nedostaneš včas, ani živý. Budeš muset přijít na lepší způsob dopravy. Jo, takže... Jo, laboratoř postavit. A to je vaše základna? To je docela pěkná. Turety. Turety, dobrý. Jo. To upravíme. Jo, dobrý. A jdeme na to. Takže potřebuji laboratoř. To je tady. Pak budu třeba flašky, jelikož na to nemám roboty, že jo? Nebo hlavně místo. Jo, ono v tom nikdy moc není. Vlak je stejně jako doprava, ale ta mapa stejně tam není, že jo? To je na další misi. A jsou brouci. Hej! Malý červ, to není hezký vodík. Jo, laboratoř už mám. Taky pláceme tady z druhé strany. Tady. Jo. První věc, kterou bych měl vynalézt, je asi automatizace. Ale jsou i jiné věci, co by se mohly hodit. Co by mohly pomoci, no tam to, já vím. Já chápu. Tohle je potřebné vědecké balíčky. Končí jednu fázi výzkumu. Je, co to je? Každá technologie potřebuje určitý počet fází do dokončení. Rozdělení fází mezi při laboratoří výzkum urychlí, ale jen pokud je zvládne zásobovat vědeckým balíčky dostatečně rychle. Takhle to je mluva, tak jsem životě nemluvil. Co mi chybí? Mozubený kola. Mi chybí asi měď. On si jeden člověk nevybere. No, to je na deal. Tady pokácím pár stromů. No, pár. Ať máme nějaký dřevo. A výrobu truhel, hlavně počkáme, až se nám vyrobí to, ale už jich je pět. Ty tam dáme, ať se vyzkoumají. Ať se nám to hejbe. No a hned co udělám, tak je asi, že to tam pojím na automatickou. Pardon. Je to napojím na automatickou výrobu, ať se začne zkoumat samo. No, my se podíváme na auta. Takže tady v tom díle vám ukážu auto. Ono jako moc strašně daleko s ním pojedeme, jo. Opravdu hodně. Asi tak o 10 čísel. Ani možná ne. Tak, tady vykácíme lesík. Jo.
Nádhera. Vykáceno. My nazbíráme. A tady možná bych mohl udělat, když už mám ty pásy. Pro určitě výzkumy doporučuji využívat samozřejmě montovny pro výrobě potřebných vědeckých balíčků. Jasně, proto zkoumám automatizaci, že jo? I chytrolíne zase. Ježišmarja. Ještě, že mi to řekli. To bych nevěděl. Tak, takhle tady pěkně dáme. Tady to můžu zrušit. Tam jenom jednu. Jo? A tady si dáme ještě měď. Důvod jedinej. Mědi je opravdu málo. Jo, dobrý, měď už teda dává. A tady se dávají pásy. Tam bych je asi hodně. A mohl bych udělat, že bych tohle přehodil. A výzkum hotovej. Jo. Tady, automobilový průmysl, jo, vidíte? Ten není špatný, ale... Já teď vyzkoumám optiku. A něco vidíte. Sem dej. No. Teď to rozbourám. Ne. Taky. Takhle a... Jo. Takhle a takhle. No, tam sem. Tam sem, tady nadstavím. Já to nemůžu dát tamhle. Jelikož mám měď tady, tak bych měl udělat, aby na tom jezdila měď i ocel, i železo teda. Ne, ne. Chce to dlouhý ruce. Tady. Takže tady, tady. Tady bude ta dlouhá. Teď zastavíme. Vlaštičku. Ozubený kolečko. Dáme sem sloup. Jo, to už pracuje. Jo. Dobrý. První je zhotová. Potřebujeme nějakou tu montovnu. No, to máme. To rozbourám. Už je napadaj. Ej, zmetkové. No, v pohodě, dobrý. Tak to tímhle útok je dobrý. Poškodili. To je dobrý. No, tady už je to hotový, tady to. A teď potřebuji ty překladače. A to kašlu do ty flašky. A jdem sem, tak jdem se dávat další sloup. A už se to vyrábí. Nádhera. Montovny mám, tak ještě jednu laboratoře. Já ještě jednu laboratoř. A udělám to samý tady. Důvod? Jednoduchý. No chci se, aby to vyrábělo rychleji, jo. Ono je sice pravda, že... Jenom dvě budou málo, no ale tak... Co se dá dělat? Tady to otočený, to mě deptá. Jo, logistiku dám. No, tak už se vyrábí flašky. Výzkum teda ještě neprobíhá, koukám tady v té druhé. Už jo. Dobrý. Všechno závisí na tom výzkumu, no, abychom se pohnuli z místa dál. Protože jak říkám, no. No se nepotřebuji. Jo, všechno je to prostě jenom... Jenom o tom výzkumu, no. Mám tam trochu ještě toho, železa. Ale fakt jenom trošičku. Teď si říkám, jestli nemám poslat ještě laboratoř sem dozadu, dvě další. A nebo tady z druhé strany. Bych mohl, co? Ještě nemám co dělat. Takže je to jedno. A jdám takhle tady, aby bylo doprostřed. Vydáme tohle.
odchozí. Jo, odchozí, ale tady patří rutička dlouhá. Tak. 1, 2, 3, tam tady. 1, 2, 3, tam tady. Teď dám teda sloup, tady a... Sakra. Tady hold, no. A ještě mi chybí. Nevím, jak tenhle díl mám dělat dlouhej. Jestli chcete vidět další díly. Přátelé tam formujou. Otvory. Já to vidím, tamhle, jak v řadě, ne? Mám jenom pistolku, tyjo, co si udělám? Jo, škoduči. A já to zavařím, tu pistolku. Hehehe. Už mám ty durety tady. Mám taky pocit, že teď jsem vzal, když jsem si dal větší obtížnost, že nepřátelé budou útočit pak ve vlně. To si teď nejsem úplně zcela jistý. Takže na to si musím dát pozor. Jo, aby mě pak nepřekvapili. Já se z té elektriky tady zblázním. Montovny mám tady a tady. A laboratoř tam sem. Sem flašku. Sem nastavím flašku. A se vlastně takhle rutičky. Jo? A teda, já dám ocel, to se bude vyrábět díl. Tu dám sloupek. A může se vyrábět. Jo? Je takový narychlo, nedělám žádnou. Jako vždycky dělávám, jako mám v kampani, nebo jako mám normálně v té stavbě. Zkoušel jsem to tady udělat. Hrál jsem na tu nejtěžší obtížnost. Říkám, no dám si sem laboratoře. Udělal jsem to, no a najednou. Koukám a jsem se nahrnula vlna tak 60 brouků a rozcupovali mi tu základnu, když jsem opravoval půlku základny, ale ještě předtím mě zabili, než jsem to hrál od začátku. Jak vidíte, zkoumá se to nádherně. A tu budu potřebovat vědecký balíček číslo 2, to už bude horší, ale ten bych taky měl zvládnout. A to potřebuju montovnu a pak druhou montovnu číslo 2, kvůli robotům. Jo, protože tam jsou potřeba roboti číslo 2. Takže ozubený kolo. A montovna další. Kde to je? Jo, teď potřebuju rychlý pásy, nebo tu. Panci si vyrobíme. Jo, tady dáme na výrobu. A už byly kolečka, co? A sem si dáme ty pásy. Jo, je v tom je to všechno potřeba, tady ten... Jo, výzkum probíhá opravdu rychle. Je jsem takový bouknu sloup. Ironie, no tam jenom šány, ne. Blbý jedničkový sloupy. Jo, tady teda přidáme tu. Ještě jednu ruku. Ne, nepřidáme, děláme to jednoduše. Tady takhle tu ruce sebereme. Jo, tady dáme poslední výzkum a pak už potřebuji ještě zelený flašky. Jo, tak. Nádra. To vypadá líp. Tak, pásy se budou dávat sem. Jo, zase tady potřebuji elektriku. Asi budu takhle tady a potřebuju vyrobit. Jak to? Proč to nemůžu vyrobit? Jasně, já potřebuju elektrický obod. Dobrý. Takže potřebuju elektrický obod, ozubený kolečko a železný plát. Elektrický obod potřebuju. To bych si mohl ještě vyrobit dřív, než na to přijde. A nacvakám si to. To dám tady dolů. Je tam drát? Kde? Jo, se nejde vepředu. Tak, tady dám obod. Sakra. Ou, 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 ou.
I zmiatkowe. Jo, pak jsem půjde na ten turet. Jo. A vedle. Jo, a tady dám třetí montovnu. A ta bude taky vyrábět dráty. Důvod? Ona to docela papá rychle, ale montovna. Jo, takže aby to stíhala. Měď dopojím sem. Jo, obory se budou dávat na horní stranu. Co to je? Jo, výzkum hotovej. Automatizace. Vyrobíme ty překladače další. Dáme sem elektriku. Dáme jí sem a sem. Musím ručičku dlouhou a ručičky obyčejný. Dám tady, tady, tady a tady. To dám sem. Natáhnu. Co potřebujeme? Jo, nějaký blbce, co tady to bude vyndavat. Jo? A už na tom pracujeme. Dobrý. To by bylo. Potřebný věci už se vyrábí. Ale nestíhají to. Takže si dáme rychlejší ručičku. A my se jdeme podívat. Jo, už napadly i dole. Dobrý, tak dám jeden tule dolů a jeden tule a jeden tule nahoru. No, nevím, jak debil. Tak, doufám, že budu teda slyšet dobře. Tak vám omluvte mi mé čtení. Já jsem vynikající čtenář. No si vůbec nevím, jak tady zničili. Vrobím aspoň jedno, jedno zařízení na opravu. Abych to opravil aspoň trochu. No, dobré. A teď se podíváme na... A, měť nám nějakou kam... Přestává stačit. Jasný, protože to tady bere furt ta truhle, že jo. Nepotřebujeme. Jo. Obory tady jsou taky, koukám už pěkně. A my si vyrobíme montovnu, nevyrobíme, protože ještě nemám. Jo, tady budeme krásnou kuty, kolečka. Mám 11, 12. Pásu mám dost, jo, co si budeme nalhávat. No a tady bude teda montovna číslo 2. Jo. A co si pamatuju, tak to potřebuje i takhle. Ne, to je moc. Takhle. Tady pak upgradeu a zatím tady nechám stát. Abych měl přehled. Co a jak? Tady nastavím to, tady budou ty robotí. Jo, tady protáhneme. To přesně ono. A jenom teda tady to zatím. Ještě tak pak to zruším. A vyrobím si montovnu. Mám. Přehodím. Tam tady překladač. A už mám dvě věci a potřebuji elektrický obvod. Ten je teda tady. Ručičku dlouho dáme tamhle. Šane sem. Bajem to dáme tady. Tak nastavíme filtr a ten to tam bude rvát. A mám mu teda elektriku, aby neřekl. Jo, a už to tam perou. Vidíte? Tak, teď si tady vyrobíme pár montoven ještě. A uděláme to jednoduše. Tady takhle nastavíme montovny. Tady, tady, tady a tady. Nastavíme tam tohle. Jo, plastičky. Jo, takhle. Vy pěkně pracovali.
A vyrobíme si ještě pár těch. Robotíků. A dáme tady. Sem ho dáme. Sem a sem. Natáhneme pás. Jo. Jo, jak na to koukám, tak bych klidně mohl udělat tohle. Tohle sem a tohle sem. Přidáme sem taky obuty. Tak já teda ještě tady předělám jednu očkoj oči. Tak já jdu nakrát to. Obvody. Flašky se nám pěkně vyrábějí. Teď si takhle cestu. A sem dáme. Sem dáme. Pak tady a dáme ji i sem. Jo, odchod můžu udělat. Sem tady doplníme elektriku. Dokoukám. A tady se bude vyndavat. Tady, tady, tady a tady. Se nám válí šutr, co mi nelíbí, ale vyvíjeme si lepší arzenál. Tak si samopál. Jo, jako poškádlíme. Trochu poloktáme na bříšku. Jo, tak. Sloup. A sloup. Jo, těch sloupů tady je teda. No. Jo, tady těch flašek je tady dost. Tak doufám, že to budou brát. Já je možná zapojím asi do kola, jak na to koukám. Možná si říkáte, proč do kola? Protože potřebuji, aby tady nestály. Nevidím důvod, proč by tu měly stát. Jo, ty flašky. Chci, že budou třeba tady, jo. Takovýhle štráv dlouhý až třeba sem. A tohle proto bude zkoumat. No a tyhle už tři nebudou. A ještě to pohybuje jezdě furt dokola. Tak oni si budou brát. Stají z toho balíku, co tady jakoby vyrobili ve velkým, jo. Takže vlastně ušetřím. Já že to takhle. Jo, ušetřím haldu toho. Haldu matroše. Pá elektrika. Jo, dobrý. Jo, a tím pádem vlastně můžu dělat něco jiného. Jak vidíte, tak nestíhá železo, jo, ani měď. Však na to koukám, tak teď to bylo celé zbytečný, to zapojovat. Tady se sbírám. Jo, obodů a pásů je hodně, jo, vidíte. Chvilku nám dojde železo, takže bychom měli sebou pohnout. No, máme nahoře, postavím pece, ale postavím pece. Já mám kámen totiž. To je blbý. To je špatné. Já to nějaký dá nabouchat. Jo, tohle je strašně zábavný. Úplně mě to baví. Úplně mě to baví. Jo. 13, 14. Aspoň 20 dáme, abych měl 4 ty pece. První věc, když chcete těžit kámen, ostavte si tu těžební zařízení. Nic s tím nestratíte, vůbec nic. Ojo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 j
Mě vyjde v tom, že nám dochází železo. A nevidím důvod proč. Jo, protože je moc silný ten výzkum. Jo, nebo takhle, železa je hodně. Ale není ho hodně. Já prostě ho spotřebovávají víc, než dokážu jakoby vyrábět. Sice železa je opravdu hodně, jo. Tam železo zůstává na místě, jo. Ale prostě jo, nebudu ho mít prostě potřebný pro tu fabriku. Já ho nemám prostě. A jelikož teď napadají, tak potřebuji železo na výrobu nábojů. No a jak vidíte, tak tady moc železo nepokračuje. Naházím sem palivo. A budu je vyndávat do truhly. Mám tři. Dělám tady ještě jednu. By neměl být žádný problém. Jo. A bych měl možná rozšířit tady těžení. Důvod. Tam jsem elektrický ten. Potřebuji trochu toho. No, tady moc nábojů už není. Tenhle to je pomalu v kýblu. Vidíte sami. No, jasně. Dobře, zděvo, no. Já to tam opravím. Tenhle asi neopravím celý. Jo, super. To mám, to mám. Zbraně nepotřebuju, potřebuju motor. Vyrobit motor a pryč z téhle blbý planety. Jo, nevím, jak mám to ten díl udělat dlouhej. 27. Už je dva potřebu. Jo. Vůbec nevím. Hold. Nevím, jestli mám udělat dlouhej nebo krátkej. A ty právě vůbec nevím. Otázka je, co by se vám, jestli se vám bude líbit, když to bude dlouhý ten díl. Jestli bude kratší, se vám bude líbit. Nevím, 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 nevím. Mám 28 minut už nahraných. Jo, trochu sem máme pece. Pojď to pak nebudu moc stíhat, takže to jednou. Co si budem nalávat. Jo, flašek tu jezdí opravdu hodně, už ho vidíte. A už si nám dáví pomalu i ocel. Jo, tak to jo. Je tam pozbírat nějaký to železo. Tady, protože potřebuju ty náboje. Jinak je s náma konec. Jak jste sami viděli, nepřátelé opravdu, ale opravdu jsou docela agresivní. A jeden tu potřebuju 40 železa, jo. Nemám, nekradu. A mě potřebuji náboje. To je první, co potřebuji. Tak jo. Tak já tady ukončím. Necháme si ten kousek na další díl. No a asi budete mě něco těšit. My se uvidíme u dalšího videa. Tak se mějte a ahoj!